Takže já vás tady ještě jednou vítám a zvu vás, abyste se přišli podívat, protože tohle ta ukázka už je poslední, co tady dneska bude, co se týká řezání lahví. Dlouho jsem pátral na internetu, jak by se dala uříznout lahev, protože jsem potřeboval, nebo chtěl jsem vyrobit Stirlingův motor, kde je potřeba takový skleněný prstenec. A zkoušel jsem to různýma způsobama. Zkoušel jsem to rozbrušovačkou, zkoušel jsem to nahříváním nad svíčkou. Všechny možné návody na YouTube jsem zkusil a žádný nebyl úspěšný. Pak jsem v jednom muzeu slyšel, že prý se takhle dřív řezalo sklo. Tímhle tím způsobem, ale na YouTube to není. Takže pokud chcete, můžete se podívat. Potřebuju k tomu vlastně pár součástek nebo pár zařízení, které ale nejsou nějak složitá a vy si tu sklenici můžete uříznout doma v úplně amatérských podmínkách. Takže, co k tomu budu potřebovat? No tak první nějakou lahev nebo sklenici. Druhý, takovouhle plošinku, která se jednoduše otáčí. Můžete v nouzi použít gramofon nebo nějakou jinou součástku, magneťák, která se točí poměrně pomalu. A další věc, která je k tomu potřeba, je hořák, který dělá takový tenký plamen. Tohle to jsou plynové páječky. Můžete použít normálně jednu, ale já, aby to bylo rychlejší, použiju dvě teďkonc. A poslední, co k tomu potřebuji, je pilník. Tak. Takže jak se to dělá? Vezmu tedy libovolnou lahev a fixou si namaluju kroužek tam, kde to budu chtít uříznout. Náhodně zvolím, kdekoliv. Tu risku nebo ten proužek tam dělám proto, že až na to budu mířit tím plamenem, tak abych mířil stále do stejného místa. V tuto chvíli vezmu pilník a na láhvi najdu místo, kde má šéf. Ta láhev se vyfukuje do formy, která je složená ze dvou částí a tudíž na každý láhvi najdete po jejím, vlastně na její straně dva takový švy. Tím pilníkem udělám vrip napříč tomu švu, na té čáře, kterou jsem si namaloval. Ten vrip je dlouhý asi necelý 1 cm a je tam proto, že když to budu nahřívat, tak kdybych ten vrip udělal někde jinde, tak na tom švu ta prasklina nebude rovná, bude tam taková vyboulenina. Protože ta lahev je v tom místě buď tenčí nebo tlustší, ale rozhodně není stejně tlustá jako všude okolo. Tak, tím pádem příprava už je hotová. A přistoupíme k vlastnímu řezání. Jsem se tady nějak zamotal do těch kabelů. Ale, dobrý. První je vycentrovat si lahev, aby moc nešmajdala. Tak zdá se, že téměř v pořádku. To samotné řezání trvá asi minutu, nebo to nahřívání trvá minutu, pak to lupne a uvidíte, jaký bude čistý řez. Doufám, že se to povede, protože zatím se mi to asi 150krát povedlo a 2krát nepovedlo. Protože to sklo bylo nějak jiný, nevím, z čeho ta lahev byla. Doufám, že se to povede všechno dobře. Tak, a v tuto chvíli V tuto chvíli
Namířím ty pájky přesně na to místo, který jsem si naznačil. A jak říkám, asi minutu nahřívám. Je poměrně důležitý to držet na tom jednom místě, protože pak by to prasklo jinde, anebo by to vůbec neprasklo. Teď. No, vida, tak to šlo poměrně rychle. Takže pájky můžeme vypnout. Já to zastavím. A je to úplně přesné. Na prvním vystoupení jsem se dětí ptal, k čemu se to může použít, k čemu to tak může být dobré. Tak zkusím napovědět. První, co by tohleto mohlo být, když chci někam něco nalít, takže nálevka. Druhé použití, když bych to uříznul ještě jednou, tak můžu udělat náramek. Takový ostřejší náramek, ale pro drsný holky to je dobrý. Dál se z toho dá uříznout sklenice, jak teď vidíte, nebo váza. A když to říznete tady dole, tak je z toho mistička. Do toho se může dát krmivo pro nějaký domácí mazlíčky nebo tak. Výhodou toho je, že cena té skleničky je v podstatě téměř nulová. Důležitá věc, na kterou nesmíme zapomenout, jak to uřízneme, je to zabrousit. V tuto chvíli jsou obě dvě ty části velice ostré. To je, je to jako břitva. Takže počkáme, až to vychladne, pak to zabrousím. Zkusím ještě jednu lahev, abyste... Máme čas ještě? Můžeme? Asi ano. Zkusím ještě jedno. Teď ji naříznu někde tadyhle dole. Takže první naznačím si řez, to už jste viděli. Napiluju to na tom švu. Tak. Opět. Zkusíme roztočit. Takže vycentrování je opravdu důležité. Tato lahev je poměrně vysoká, tak aby nám to nějak nespadlo. Tak, si myslím, že by to mohlo fungovat. Takže se namířím na to místo, který jsem napiloval. Na chvilku čekat, chvíli napětí. Jste napnutý? Já taky. Začínám se trošku bát, jestli to není třetí případ v mém životě, kdy se to nepovede. Povedlo se to. Uf. Takže sejmu a vlastně zbytek se může použít. Dokonce jsem viděl, že z těch lahví, z těch uříznutých vršků byl udělaný nějaký svítidlo, nějaký lustr. Mezitím nám vychladla ta předchozí řezaná lahev.
A na to už nám stačí obyčejný brousek na kosu, kterým to takhle srazím. Po celém obvodu je potřeba ten grot odstranit. Jak zevnitř, tak zvenku. Tak v tuto chvíli už je to tak bezpečné, že je možné to předat do rukou dětem, aby si to zkusili obrousit. No a vlastně finální úprava je taková, že vezmu smirkový papír a hezky krouživým pohybem pořádně ten okraj upravím. Teď záleží na tom, jak kolik času tomu věnuju, aby to bylo hezky udělané. Když to takhle budu brousit třeba 4 minuty, tak to bude pěkně zahlazený, ale myslím si, že tohle to už stačí na tu hlavní ukázku. Takže teď je ta sklenice připravená na pití. Nebo případně si ji můžete vyzdobit nějakýma barvama na sklo. Tak. Když vezmete vysokou lahev, uříznete jí hrdlo, může z toho být váza. Hlavně jde o to, že tenhle ten postup si myslím, že na YouTube neuvidíte a když si ho zapamatujete a někdo se vás bude ptát, nevíš, jak uříznout lahev, tak budete moct říct, no jednoduše, nařízneš ji, roztočíš ji a ostrým plamenem nahřeješ a ono to praskne. Takže to je všechno. Děkuji vám za pozornost.